HP je spojen nejen s pracovními notebooky a příslušenstvím, ale posledních pár let většina zná její herní odnož Omen, která má obrovně širokou nabídku. Jako správný výrobce herního příslušenství nabízí i sluchátka a myši. Nejnovějším přírůstkem do rodiny Omen jsou sluchátka Mindframe Prime. Nebojte, nepromění se vám v robota hledajícího nejbližší kostku. A myš Vector Mouse. A vzhledem k tomu, že jsem se minule rozhodl vytvořit ultimátní testy, tak v tom budu rozhodně pokračovat, protože obě zařízení se chlubí krásnými vlastnostmi. Nebojte, nepoužiju je pro získání kafe. Tedy možná. Nejdříve se ale pojďme na samotné produkty podívat trochu více zblízka. To je už je možná trochu moc? Omen Mindframe Prime jsou herní sluchátka, která svou cenou zapadají přímo do středu cenového spektra. Aby se sluchátka dostala na takovou cenu, tak muselo dojít k určitým ústupkům, ale není se čeho bát. Sluchátka podporují 7.1 surround systém, což je pro hraní více než ideální. Pokud nevíte, co tyhle čísla znamenají, pojďme se na to podívat blíže. Monozvuk jde pouze do jednoho kanálu, takže netušíte, jestli jde zvuk z levé či pravé strany. Stereo má dva kanály a 7.1 hned 7. V podstatě máte na hlavě domácí kino hned o několika reproduktorech. Ať už hrajete hororovky nebo Rainbow Six Siege, pomocí těchto sluchátek s maximální přesností poznáte, odkud zvuk pochází. Sluchátka disponují i s klápěcím mikrofonem, který stlumíte, pokud je vrátíte do původní polohy. Mikrofon samozřejmě nenahradí pořádný studiový, ale rozhodně se nebudete mít za co stydět. Na pravém sluchátku najdete ovládání hlasitosti, ale největším tahákem je technologie FrostCap, neboli zabudované chlazení. Abych byl upřímný, byl jsem poměrně dost odtažitý k tomuto typu sluchátek a vždycky jsem raději volil takzvané špuntovky, a to z jednoduchého důvodu. Když jsem si nasadil sluchátka, velmi rychle jsem se začal potit a měl jsem ze sluchátek akorát nepříjemné kožní problémy. Jenže díky FrostCap se tohoto už nemusím bát, za což jsem neskutečně rád. Termoelektrické chladiče uvnitř náušníků chladí hliníkové mřížky reproduktorů u uší a ty potom odvádějí teplo ven. Navenek jsou sluchátka trošičku teplá, ale toho si vůbec při normálním používání nevšimnete a hlavně za to chlazení stojí. A když už jsme u toho chlazení, pojďme se podívat, jak silné doopravdy je. No já si myslím, že rozhodně obstálo. Poté zde máme tuhle myšku, která klame svým vzhledem. Omen Vector Mouse vypadá jako jedna z mnoha předražených herních myší. Přesto její cenovka je velmi nízká, takže bych se nedivil, kdyby většina hráčů při výběru sáhla po Vector Mouse. Hned vám vysvětlím proč. Myš má trochu vyšší profil, ale ne nijak extrémně, aby svým tvarem se dělat do rukou co možná nejvíce lidem. Nesmíme ale opomíjet, že je dělaná pro praváky. Pokud jste tedy voliči levicových stran, zde si na své rozhodně nepřijdete. Lukáši, můžu ten vtip vůbec použít? No, tak uvidíme. Senzor dosahuje až 16 000 dpi, což vzhledem k ceně je důstojné číslo. V dnešní době nesmí chybět ani 6 programovatelných tlačítek a nastavení podsvícení, hlavně loga Omen. Co ale dělá Vector Mouse unikátní, je snímač pohybu. Omen Radar 3 senzor vznikl ve spolupráci s PixArt. Stručně řečeno to znamená, že budete moct myší provádět šíleně rychlé pohyby a přesto vás myš bude pozorně poslouchat a snímat každý jednotlivý pohyb. Také díky tomu můžete přepínat mezi pixelovou přesností a rychlými pohyby, za což rozhodně palec nahoru, hlavně když vezmeme v potaz již zmiňovanou nízkou cenu. Nakonec jsem si nechal silikonové potahy, které i při několika hodinovém sezení zaručí, že vám myš bude pevně držet v rukou. A to si pojďme rovnou pořádně otestovat. Myslím, že zde myš rozhodně uspěla. Ať už sluchátka Omen Mindframe Prime, tak Omen Vector Mouse si můžete přizpůsobit do detailu v Command Center. Tak po několika prémiových příslušenstvích jsme vám představili i budgetovější kousky, o které jste si říkali.
Hlavně je, že v této době se nemusíte bát několika hodinového sezení za počítačem, protože jak Omen Mindframe Prime, tak Omen Vector Mouse vám zpříjemní tyto krušné časy. Když mě omluvíte, jdu se zase zavřít domů a uvelebit se ke svému počítači. Zase někdy, čau čau.